Jo! Máme gol. Ty mrtko, ty jsi mi šla do záběru. No. Ještě jednou. Chci to vidět. Ale gol je vidět, ale nemám z toho úplně. Počkej, my jsme dali to. Jo? Jo. A jo, co to? Potom ty ten černý, je tu bránu. Jo, byl tam, to jsme kopali my, skupovaní. Prosím. Nevadí. Nějaký unavený, už je starší. Už nějaký... Ten přes už nemá, když si... Chce, aby koupila 14, to bylo dobrý. Bude, podle mě bude. Dal oba dva góly, bude. Pojď. Do píči! Čurák, černý voz, kurva nemora. Mají trej. Chcípni. Tak chci to. Co čumíš? Mrtko jedna. Trojan se jmenuje. Trojan. Jak víš? Na to na zádech. Aha. Ty vole! Kunda. Já na to dám. Se mi do té doby přehřeje mobil, ty vole. Škoda jim branci, ty vole. Určitě. Výborně. To co nikdo netleskal na jednu, hej? To 4-4. Kolik ještě gólů? Ty vole, my jsme začínali, veď? Jo. No, takže oni když dají, tak vedou. Když máme my potom. Tak pořád vedou, protože mají jednu navíc, chápeš? On nesmí dát a bude to jako vyrovnaný, chápeš? Jo, protože jsme, jeden nám to chytil vlastně. Jo! Výborně! Bore! Báro, máš to svou pavelku? Kde? Nevadí. Polepa a třeba z toho bude Dám si to na YouTube. Na YouTube. To je 14. Jo, to tam žlutý. To je Kali. Tak Pojď, Kali. Tak goly, tak pojď. Dej si hat-trick v úvozovkách. Jo, to je ten žlutý, ne? Když se nedá, tak škoda. Jo! Kali, já tě miluju. Oni budu rád. Co? No ty jsi určitě ho miluješ. Kdyby to ukončil. Dobrý, už může ukončit, ne? Teď je to Už je to vyrovnaný. hezký. Teď je to vyrovnaný. Ne, Oni, je tam když... 5-4. Ano, ale když oni dají, protože oni mají furt tu jednu navíc, chápeš? Oni když nedají, tak jsme myslím už vyhráli. Nebo pak ještě jedna, Snaž jsem se. jistý. Chyto, šnobre, prosím, šnoby. Šnoby. Kolik se viděl tady? Do píči, to bylo. Šnoby. Morej. My musíme dát a oni nesmějí, aby jsme vyhráli. Jak si vytahuje, než to chytí teď. Musí poznat do hane. Ty spátně a nechytej. No chytaj. Pojď! Jo! Teďka nesměj dát. Nesměj. Tak šnobr, pojď do toho. Šnobr. Jak tě chrapí, tu lášek, ne? David Šnobr. Tak pojď.
To zvládneš. On to podle mě, to chytneš. není je tlak, on je poslední, není tlak, on to přestřelí, on to překouří. Doufám teda, to překouří. Jde. Pojď, chyť to. Jo! Výhra pro Boštov.